Tak ahoj, já jsem Sam Gamer, vítám vás u druhého dílu z naší Let's Play série na Minecraft. Já jsem se teď k natáčení dostal po celém týdnu. Dřív jsem čas neměl, tak jsem příliš přemýšlel, co jsme měli na plánu, kde jsme skončili a co budeme dělat. Nicméně končili jsme minulý díl, zrovna když začínala noc a já jsem se teď připojil na svět a chvilku na to byla tma, tak jsem se rovnou vyspal, což snad nebude takový problém. A přemýšlel jsem, co jsme dneska chtěli dělat. Protože jsem si samozřejmě neudělal poznámky, takže jsem se musel kouknout na konec minulého videa. A chtěl bych sem natáhnout nějaký ty zvířata, aby jsme měli dostatek jídla a nemuseli to řešit. A mohli jsme v klidu hrát a připravovat se na draka. Nebo jít kopat. Ale myslím si, že na to máme ještě chvilku čas. Nejdřív bych si teda tady proběhl tady ten ještě polostrek, protože my jsme minulý díl jsme byli tamhle tím směrem někde. Takže bych se podíval jenom tady, jestli tady nebude něco zajímavého. A přemýšlel jsem, jestli si mám na tenhle ten díl připravit i něco za kamerou. Třeba natěžit to dřevo nějaký, ať můžeme stavět rovnou ty ohrady pro zvířátka. Ale rozhodl jsem se nakonec, že vám to tady nechám a udělám to třeba jenom zrychleně. Že bychom si udělali... Já teď nevím, jak se tomu říká. Časozběr nebo něco. Tady máme prasátka, ale ty asi nenatáhneme, na ty je potřeba vodítko. Ale tady jsem viděl ovci? Ne, to je slepica. Slepica. Nevadí. Tak, doběhneme teda zpátky a můžeme natěžit zatím nějaký dřevo. Protože z té musím počkat, až nám vyroste obilí. Tak se podívám tady na pole naše ovce. To je cool. Já myslím, že nějaký ovce byly i tam vzadu. Tak se když tak dojdem podívat. Já se zkusím podívat, jestli jde ještě vypnout ta minimapa rychle. Tak, vypnul jsem si tu minimapu, protože koukal jsem se na komentáře a i nějaký soukromý odezvy mi přišly na Instagramu. Takže kdo mě tam nesleduje, klidně to můžete dát. Budu rád za follow i na Instagramu. A dost lidí mi tam psalo, že je tam docela vadí, když koukají na telefonu, takže jim tam vadí ta minimapa, že to není takový přehledný, nebo že to strašně zabírá moc prostoru, což teda chápu. Tak jsem se rozhodl, že ji vypnu a budu tak používat jenom tady tu velkou, ale pokusím se ji používat co nejméně. Víceméně jenom, když třeba fakt nebudeme vědět kudy kam. Tak, já si tady... Jo, jasně, máme jedno železo. Takže já si tady udělám akorát tyčky a udělám si ještě jednu sekírku do zálohy. Sice ona je tady ta úplně skoro nová, ale ať mám. Tak jo, takže já se tady vrhnu do kácení těch stromů a buď to prostřihnu, nebo to tady udělám zrychleně, ať se tady nezdržujem a ani moc nevím, co bych vám tady všechno povídal, protože nemám žádný témata a tak. Tak jo, tak jdeme na to.
Tak jo, tak právě mi rupla i druhá sekírka, takže já si budu muset udělat ještě jednu, nicméně si myslím, že dřeva budeme mít dost. Dřeva budeme mít dostatek na nějakou tu malou ohrádku a budeme se podívat, jestli nám vyrostlo obilí, což by bylo fajn a hodilo by se to, aby jsme mohli dotáhnout nějakou tu zvěř. Třeba ty ovce aspoň nebo něco takového. Hop, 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 hop. Ať máme nějaký zásoby, protože to nevyrostlo, jo. Tak, tohle můžu uklidit, tohle potřebujeme, taky ne. Dobře, máme skoro 300 dřeva, což si myslím, že je v pohodě. Tak, uděláme prkna a uděláme si nějaký plot. Jo, jasně, musíme si udělat ještě, jasně, tyčky. Nějaký plot, 24. 36, to by mohlo stačit. A 2 branky. Dobře, ze zbytku to udělám taky. Tak. Teď ještě kam je dáme? Někam tady dolů. Někam tady dolů na nějakou rovinku, protože to budu určitě skopávat pak kvůli farmám nebo něco takového. Tak bychom je mohli dát klidně sem. Tu zvěřinu. Dáme jim tady takhle malou ohrádku. Ale přemýšlím, jak je sem dostanem. Jak je sem dostat, tyjo, když nebude to obilí. Nemám na kéf jako nic takového, ani vodítka, tak to bude docela pain. Si nebudeme muset počkat. Protože nemáme ani kostní moučku, abych to popohnal trochu. Tak se podíváme, jak to vypadá. To je blbý. No, tyjo, tak co teď? Co budeme dělat? Můžu tady přesázet ještě cukrovou třtinu. Nebo jak jsem v komentářích se dočetl, že to nazývám bambusem. Takže cukrovou třtinu. Tady proženeme ještě na druhou stranu kousek. Takhle protáhneme. Tak. No a teda nevím, co teda budeme dělat. Možná můžeme zkusit najít nějakou jeskyni a podívat se, jestli tam třeba nebude kostlivec, že by nám by vlastně stačily asi 1 nebo 2 kosti, aby jsme měli na bone meal. Já si teda tady udělám ještě 1 sekirku, protože co jsem si všiml, tak hodně lidí si dělá normálně meč, ale já jsem furt přesvědčený o tom, že ta sekirka se vyplatí víc, že to má větší damage. Aspoň podle mě teda. Jo, jasně, tady jsme to procházeli na druhou stranu, OK. Tak jo, tak se půjdeme podívat, tady na druhé straně jsem myslel, tady jsem si všiml, že je tady nějaká malá trhlinka. Takže jsme se do ní mohli zkusit podívat, jestli ji najdu. Jo, tady. A tady je voda jenom. No, to se mi moc nelíbí. Tak jo, tak já se půjdu podívat tamhle tím směrem. Tam se třeba něco vyskytne. Au. No, s tím jídlem to je pěkně na štíru teda. Hele, tak tady jsou ovečky, tak to je v pohodě. Akorát bych je nerad bych je pozabíjel teď. Rád bych si je odvedl a rozmnožil, ať máme dostatek jídla. Já tady umřu. Já tady určitě umřu.
jsem nevzal ani žádný torčky. A já ty hlavně vůbec nic nevidím. No to je dobrý teda. Ježíši, to mě zase něco napadlo. Ale nic se tady nespavnulo. To je divný. Normální. Co to? Ale tady jsou nějaký magma bloky. Ale to nás asi nezajímá v tuhletu chvíli. No, dobře no. Tak to teda nevím, co budeme dělat. Protože by to, nebo možná vesnice by tady mohla být, ale to taky nevypadá. No nic, tak to zkusíme vzít tady tím směrem a třeba narazím na něco zajímavého. Tady si ještě vezmu uhlí. Abych si když tak mohl udělat nějaký ty torčky. Aby se mi to vlastně spavilo 3000 kostlivců někde najednou. Ale... No nic, vezmu to tímhle směrem a uvidíme, co se vyvrbí z toho. No, tak tady jsem přešel kopeček a mám tady zombíka. Samozřejmě, kdyby z něj padla třeba mrkev, nepadne, dobře. Chtěl jsem říct, že by z něj padla mrkev nebo brambora, tak by to bylo ideální, ale nic z toho. Tamhle je železo, proto si rovnou dojdem. To se bude určitě hodit. Slyším zomboně. Pojď dolů, bráško, pojď. Tak, něco? Ne? Nic? Tak ne, nevadí. Nebo nevadí. Samozřejmě bylo by lepší, kdyby něco dodroplo, ale rozumím, chápu. Tady slyším dalšího zombíka. Já se radši najím. Radši se najím a... Co to? Pečená brambora. Super. Ta se asi nedá zasadit, co? Nevadí, no. Hele, já si udělám tady ty torčky. 6 uhlí. Dobře. Dělám to všechno. Tady nakopem další. Já jsem tady nechtěl vůbec stěžit, protože nemáme to jídlo. Slyším kostlivce někde. Slyším kostlivce. Tímhle směrem někde asi. Mám takový pocit. Ježiš, to by bylo super. Najít kostlivce, 2, aby z něj padly kosti, dát si moumíl, natáhnout si ty ovečky a byl bych úplně spokojený. Ale ne, já místo toho tady byl prolejzat jeskyně, bez vybavení, abych tady umřel. Bráško, tebe nechci teda zrovna. Dobře. O tom se nebudeme bavit. To byl docela fail. Tamhle koukám, že se mi ukázal waypoint, že jsem tam umřel naposled. Já tam naštěstí stejně vím, jako kde to bylo, takže snad mě za to neukamenujete. Ale musím si tam, já se pak zkusím pojít, jestli to jde vypnout, ale tady jako stejně vím, kde to bylo, takže to není takový problém. A pak to nastavím, ať se to tam neukazuje, protože mi to nepřijde úplně fér a nebude to tak zajímavý, až umřem někde 20 000 bloků daleko od baráku a já nebudu vědět kudy kam. Pro ty věci, co tam, ne, jasně, když se zabít třeba po cestě tam ještě, to je vůbec nejideálnější. No nějaký věci tady jsou.
A dokonce to vypadá, že i všechny. Já to tady rychle popřeházím. Sekírku, krumpáč. No, ten už to má skoro za sebou. Jo, ale torčky tady nemám. Krumpáč dřevěnej. Kostička? Z ní nepadla kost? Cože? No tak to ne, kámo. Další ne. Sorry, bráško. Dalšího creepera do toho nejdu. Stačilo. Nicméně chtěl jsem si nechat to železo třeba na kyblík nebo na brnění. Ale obávám se, že ho budu muset dělat asi na štít. Ještě tam začíná pršet do toho. Tak já tady nakupu rychle to uhlí. No, víc tady toho není, takže sebereme krafťák, nebudeme to tady nechávat a plejtvat s tím. A to ještě nejsme tak daleko, aby jsme mohli plejtvat věcma. A já teď přemýšlím, kudy jsem sem vlezl. Jo, tady je ta jeskyně s tím creeperem, jasný. Takže tudy má zpátky k domovu. Tak jdeme. Oh boy. Oh boy. Tudy se asi nedostaneme k domovu. Musíme to oběhnout. No, bude mít 4 železa, to možná nevystačí ani na to. To možná nevystačí ani na štít. Můžeme se vyspat, když prší? Nemůžeme, to by musela být bouřka. No, chtěl by to ještě nějaký železo. Ale mě docela zaráží, jak to, že neroste to obilí, jestli tam je málo vody. Ale já si myslím, že takhle to vždycky stačilo, když jsem to dělal. Zajímavé, zajímavé. Můžeme tady zkusit ještě tam zasadit pár semínek. Tak, mám 10 semínek, 11. 11 semínek, tak já to tady dosázím do toho pole. Jeden. Já bych tady měl mít motičku, mám. Tady uděláme ještě jeden. A udělám ten kyblík z toho železa. Přece jenom mít to své kyblík s vodou není úplně od věci. Zároveň, jak jsme viděli, můj skill s neotáčením se a s nehlídáním si zad, nebo co mám za zády, tak si myslím, že ten kyblík bude ideální a udělám tam aspoň rovnou tu vodu kolem toho pole, třeba to je opravdu tím. Nejsem si jistý, uvidíme, co to udělá. Tak, jak to dělá? Takhle? Ne, daleko, tady, ne, tady a tady. Tak, kyblík s vodou si nechám jeden u sebe rovnou. Tohle asi nechci už, tak, bye bye. Ale to obilí nechce vyrůst. Se obávám, že budeme muset nechat ty zvířata asi na příště. Budu to muset zapnout a nechat to asi vyrůst za kamerou, protože se tomu vůbec nechce. Ale musíme prostě si jít pro jídlo. Já jsem to dělat nechtěl, ale nemáme na výběr. Najdu tam ty ovce a musíme je pobít na jídlo. Ovečky moje, ovečky, nazdár, promiň. Je mi to hrozně líto, ale hold nemůžu umřít na hlad. Tak, tady ještě nějaký prasata, ty asi pobijem rovnou taky, no prasata, 1, 2. Stůj, pachasi, děkuji, pachasi, děkuji, slepice,
Slepí se. Pobijem taky. Můžeš, děkuji. Ono, já se omlouvám, že mi trošku hrabe, ale já to natáčím. Je 9:45 večer, po dost náročným dni, takže mi trošku začíná hrabat. Utíkám k domovu, rychle. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, kostlivec, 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 honem domů. Ani plaštěnku jsem si nevzal, budu mokrej, budu zmoklej jak mokrej pes. Dává to vůbec smysl ta věta? Bejt mokrej, zmoklej jak mokrej pes? Co obilí? No moc mu nepomohlo. Tamhle je jeden zombáněk. Tak, musím dát vypálit to jídlo, já už nemůžu ani chodit, taky mám hlad. Slepí se? Není slepí se. Nevadí. Tak, tohle všechno uklidím, jídlo dám ještě teda vypíst, uhlí tady nějaký máme. Tady taky, všechno to dáme tady, do trouby. Se nám to pořádně peče. Tak, rovnou se námáme. No a přemýšlím, co bychom ještě dneska mohli udělat. Moc jsme toho neprozkoumali, nicméně... Počkat, co? Tamhle nějaký vrak? Já jsem se tady zamyslel, jakým směrem bychom se mohli vydat. Kde jsme byli, nebyli, jestli je nějaká šance, že tady bude nějaká Bráško, jak to, že nehoříš? WTF? Co to má znamenat? Jak to, že nehoříš, kámo? Hej? Bro? Co to bylo za bug? To jsem nepochopil. Přeplujeme k tomu vraku a podíváme se. Docela jsem se divil, nebo docela se divím, že jsem si ho předtím nevšiml. Protože ani minule jsem si ho nevšiml a to jsem doslova naproti, ale nebyl jsem tady, ne? Může tady být vůbec nějaká truhla někde? Nevypadá to. Já to vůbec nevím, jak tady to funguje. Jestli tady může být někde nějaká truhla. Nebo jestli to tady u těch... Ono to vypadá, že je ta loď na boku. Je tady. Tak pojď. Neverím. 12 ironů. To je dobrý, to je dobrý. Není, druhá paluba. A co to je za vrak, jak je jako otočený? To nechápu. A když už jsme tady, kolik máme? Poledne zhruba. OK, můžeme to vzít ještě tady tím směrem kousek a uvidíme, jestli tam není něco zajímavého třeba. No, tak běžím tady celou dobu po pláži a nevypadá to, že by tady něco bylo zajímavého. Náš domov je vlastně tady na druhou stranu. Od toho... Vlastně od nás, tady přes tu zátoku, nebo co to je. Tak to tady zkusím, tady samý želvy. To vůbec nevím, k čemu ty želvy jsou dobrý. Ještě jsem se... kráva. A něco dřevěného. To je další vrak? Really? Takže to je asi druhá... to je asi druhá půlka tamtoho. Co jsme měli tam? Tím pádem by tady měla být taky truhla, ne? Je tady. Let's go. Co na to říct? Co na to říct? Brambory, pšenice, pohodinda, jedovatá brambora.
Nevábná šlichta. OK. No, tak to nakonec dopadlo líp, než jsem čekal. Ještě ty zvířata. Myslím si, že to by se do dnešního dílu ještě klidně vlízt mohlo. Jestli tam teda ovšem nějaký budou, že jo? Protože já jsem je vlastně pozabíjel. No uvidíme, já si tady udělám lodičku, ať to nemusím obíhat, přepluju to domů a zkusíme se podívat na nějaký ty ovce ještě. Tak, jsem zpátky, jak to tady vypadá? Necháme tady lodičku zaparkovanou. No, tady to se vůbec nehlo. Já vůbec nevím, vůbec nechápu, jak to teda funguje, to pěstování. Nicméně já si teda tady odhodím nějaký věci. A budeme si muset asi to začít nějak třídit. Železný ingot, to si určitě uděláme. To si určitě uděláme štít. Já bez toho štítu prostě nemůžu bejt. Tohle zahodím, nějaký jídlo si vezmu. Tady jsou nějaký kožený kalhoty, ty si asi taky můžu vzít na sebe. Ukáž, jaký jsem fešák. Ty kokos. Jaký fajný čávíčko. No, udělám si teda ten štít, jestli to půjde. Já vůbec nevím, jak se totiž dělá. Málo dřeva mám. Tak, udělám si štít. Vezmu si pšenici a jdem se zkusit podívat. Po těch ovcích, jestli tady jsou. A nejdřív se ještě vyspím. No, tady je akorát jedno prase. To nám je k ničemu, to na pšenici nejde. A jinak je to tady celý mrtvý, ten ostrov. No jo, to se nedá nic dělat. V tom případě to asi dneska necháme bejt, protože už tady víc toho asi nevymyslím. Takže se s váma rozloučím. Tak jo, takže já se s váma rozloučím. Děkuji, že jste dokoukali až sem, kdo jste dokoukal. A samozřejmě, posledně jsem se zapomněl zmínit, že samozřejmě každý komentář, každý like, každý sdílení, všechno potěší a dejte odběr. Já myslím, že teď toho máme dost na plánu, začnou i nějaký minihry, tato let's play série a dost možná ještě jedna survival série zvlášť s mým dobrým kamarádem ze Slovenska. Ale ještě uvidíme, jak se domluvíme. Tak jo, tak já moc děkuji za zhlídnutí, dejte ten odběr, lajčík a vidíme se zase příště. Tak pa.